Krásný den, milí diváci, vítejte u pořadu Za obzorem. A dnes se opravdu za obzor vydáme, i ten geografický obzor. Vydáme se přímo do Konga, ale opět se přesvědčíme, jak jsme všichni mezi sebou na celém světě svázáni a jak se nás příběhy v daleké zemi mohou dotýkat osobně, jak se mohou dotýkat našeho srdce a jak se stáváme všichni skutečně pospolitými božími dětmi. Organizace Naše děti v Kongu je dnes mým hostem a konkrétně dvě nádherné dámy. Vítám tady paní Markétu Debroise, která je zakladatelka a koordinátorka celé organizace Naše děti v Kongu. Hezký den. Dobrý den. A také je tady stálá dobrovolnice organizace paní Magdalena Čechlovská. Hezký den. Hezký den. Skvěle, jsme kompletní. Bavíme se o organizaci, která už několik let funguje a je tam vlastně ještě dlouhá historie zpětně. A mě by tedy, paní Markéto, velice zajímalo, jak jste se vůbec dostala k té myšlence nějak se propojit s Kongem, něco tam spolu organizovat. Týká se to vás i vašeho manžela, pokud se nemýlím ten příběh. Tak kdybychom se mohli vydat k těmto kořenům? Tak všechno začalo v roce 2010, kdy jsme jako obvykle jeli s dětmi na dovolenou do Francie. Tehdy jsme měli 3 děti a protože jsme většinou pobývali u moře, tak chodíme zároveň na mše, protože jsme věřící do místní farnosti a v roce 2010 jsme v té farnosti potkali kněze z Demokratické republiky Kongo, otce Jean-Martina Nlandu, který tam měl mši a nabízel takové malé povídání o siročinci, který v Kongu řídí. A my jsme přijali to pozvání, šli jsme se podívat to byla fakt malá přednáška, asi půlhodinová. Řekl nám, jak tam ty děti žijí, ukázal nám pár fotografií a nás se to s manželem hodně dotklo, protože ty podmínky, v jakých tam ty děti žijí, jsou opravdu drsné. A protože jsme měli malé děti, tak jsme si říkali, to přece není možné, aby děti stejného věku, jako máme my, žili v takových podmínkách. A tak jsme si řekli, že bychom něco aspoň málo mohli udělat, aspoň jim poslat nějaké peníze k tomu, aby měli třeba co jíst a nebylo to tak těžké. A vyměnili jsme si kontakty s Jean Martinem a pak jsme něco málo poslali. Vlastně jsme vybrali mezi svými známými a rodinou, protože tehdy jsme fakt moc peněz neměli. A na Vánoce jsme poslali malý dárek, pak za rok zase a pak nám přišla zpráva od otce Jean Martina, že by potřebovali vybrat peníze na nový dům pro siročinec a že potřebují asi 200 000. A to už byla velká částka, tak jsme se spojili s farní charitou v Kralupech nad Vltavou, aby nás zaštítila a zase jsme poslali jako zprávu mezi naše známé a rodinu a ta částka se opravdu asi za 3 měsíce sešla a ty děti dostali vlastně nový dům a takto se to začalo nabalovat dál a dál. To by samo bylo na veliké svědectví, jak vlastně nějaký zásah, ten prst boží vás někam posunul. Ale teď se tedy posuneme přímo do sirotčince. Kdo jsou lidé, kteří tam pracují a kolik je tam dětí, v jaké tak skladbě věkové a tak vůbec, abychom si to mohli představit? Tak hlavní osobou v siročince je paní Cezarin Luzolo, maminka siročince, děti říkají mama Cezarin. A ta vlastně organizuje celý ten siročinec, život těch dětí. My říkáme siročinec, ale je to vlastně rodina. Je tam zhruba 20 dětí a maminka Cezarin se vlastně o ty děti stará už od mládí, zasvětila tomu vlastně celý svůj život a postupem času jsme zjistili, že vlastně vychovala i otce Jean Martina. Takže proto jeho se to tak dotýkalo vlastně osud tady těch dětí bez rodičů nebo bez domova. A ty děti teďka jsou spíš starší, protože už je to vlastně 10 let, co je podporujeme. Když jsme tam byli poprvé, tak to byly děti 3leté, 5leté
a starší a dneska už vlastně řešíme nějaké středoškoláky, vysokoškoláky. A jsou to buď děti, které opravdu nemají žádného z rodičů, ani maminku, ani tatínka a ani širší příbuzní si je nemohli vzít. A nebo jsou to děti, které třeba mají maminku, ale je sama a velmi chudá, takže potřebují pomoc ani ne tak s výchovou toho dítěte, ale aby se jim zaplatilo školné a zdravotní péče, protože to je v Kongu to nejtěžší. Vlastně ti lidé se nějak uživí, nějak přežijí, občas mají hlad, ale dá se to. Ale potom, když se má zaplatit škola, anebo když je nějaká nemoc, tak to už ti lidé prostě nedají. Já tedy teď přehraju pozornost k vám, Magdaléno. Kdy a jak oslovil ten příběh vás? Kdy oslovila organizace a vůbec to konání vás natolik, abyste se do toho pustila? No, já jsem z Velvar a Markéta měla, tuším, že v roce 2011 nebo 2012 měla přednášku. 2013 to muselo být, protože 13. 2013 jsme byli poprvé v Kongu. Aha, takže to bylo 2013. Děkuji za upřesnění. A tam jsem přišla já a moje kamarádka Pavlína Maloj-Řezáčová a to svědectví Markéty, to vyprávění se nás taky velice dotklo, stejně jako Markéty. Zase vyprávění otce Jean Martina a tam to už bylo takový jako dvojí. Nejenom, že se nás dotklo to vyprávění o té Africe, o dětech bez rodičů, jak tam žijí a živoří, ale bylo to i vlastně ten příběh Markéty, která v té době už bylo vidět, že tím siročincem žije naplno, že opravdu v každodenní situaci vlastně myslí, jak by mohla pomoct, jak se daří těm dětem a protože vlastně obě dvě jsme byli čerství maminky s Pavlínou, tak se nás to zase přes to mateřství asi hodně taky dotýkalo a říkali jsme si, že to je jako celoživotní břímě, radost, ale samozřejmě i břímě, furt myslet na ty děti, to už není jenom jako poslat peníze na nějakou charitu a starejte se a teď tady vidíme někoho, kdo to vlastně drží na svých bedrech, tak to byl takový druhý moment, který nás hrozně oslovil. Říkali jsme si, no, jako všichni víme, že život není fér, není spravedlivý a my máme to štěstí, tady jsme se narodili, daří se nám dobře a v Africe je to úplně jinak. A najednou jsme viděli, že se už nemůžeme vymlouvat na to, že Afrika je daleko nebo že nevíme, jak pomoct. Byla tady ta Markéta, která pomáhala, tak jsme si říkali, tak jako nemůžeme jí v tom asi úplně nechat. Měli bychom taky vymyslet něco, jak jako se k ní připojit a jako trošku jí to pomoct nést. No. A tak to prostě začalo. Já bych teď ráda diváky trochu vtáhla do tamní energie. My tady máme jedno takové krásné video od vás. Je na něm jedna z těch mladších žab v sirotčinci, těch mladých dívek, jmenuje se Marína. A já poprosím redakci, aby pustili Marínu všem divákům, protože to opravdu stojí za to. Vypadá to, že Marina je mladá dáma, která se rozhodně nestratí, že už toho umí dost. A já nepochybuji o tom, že by nás překvapilo, co všechno děti vlastně zvládají sami. Pojďte nám trošku přiblížit, v čem si tedy vystačí, co umí a s čím potřebují pomoct. Tak je to tak, jak jsem říkala. Vlastně v tom běžném životě si vystačí sami. Mají svoji maminku Cezarin, která to zorganizuje, ale potom je to tak, že vlastně ty starší děti se starají o mladší a jak jste viděli Marinu, tak už od útlého věku vlastně ty děti musí pracovat, nosit vodu, zametat nebo mít nádobí, jak tam byla právě Marina. A
Potřebují to, aby jsme jim umožnili, aby mohli chodit do školy, protože oni nemají finance na to, aby utáhli to školné. Dlouho byla placená i základní škola, teď už se jedná naštěstí jenom o střední školu, vysokou školu, ale vlastně ty děti by si to nemohly dovolit studovat dál po základní škole. Takže to je to, co potřebují. A potom, když přijde nějaká nemoc, tak vlastně nemají prostředky k tomu, aby se léčili. Tam v Kongu vlastně se musí platit veškerá zdravotní péče, takže léky, takže pak, když přijde nějaká nemoc, potřebujete být v nemocnici, nějaká operace, tak to je hrozně nákladné a na to oni nemají. My tady máme krátká videa, která ilustrují tu atmosféru a na nich je nádherně vidět, co všechno sami zvládají. Jsou to činnosti, které, myslím, neumíme mnozí z nás v té praktické rovině. Já se zase vrátím zpátky k té organizaci jako takové, protože my jsme tady zmínili okamžik, že jste spadali pod charitu nebo nějakým způsobem jste spolupracovali, ale pak se z toho vylouplo teda celé to samostatné naše děti v Kongu. Tak jak toto k sobě nějak pasuje, kdy se to takto osamostatnilo? Tak vlastně my jsme začali v tom roce 2013 tou sbírkou na dům, kdy už bylo potřeba se nějakou organizací zaštítit a pak jsme fungovali jako projekt Charity v Kralupech vlastně do roku 2019. Charita v Kralupech se hodně začala rozrůstat a my jsme taky potřebovali už být samostatní, tak jsme to nějak cítili, aby jsme nebyli přítěží a zároveň měli jakousi svobodu třeba v posílání peněz do Konga a podobně. Už to začalo být obtížné, takže jsme založili spolek právě s Magdou a s Pavlínou a teďka fungujeme samostatně. Magdaléno, teď to bude otázka úplně cíleně na vás. Na co reagují čeští dárci? Co je zajímá, jaké informace potřebují, co je oslovuje? Já si myslím, že nejvíce oslovuje Markéta, protože Markéta, my máme takové dva způsoby, jak se snažíme oslovovat a hledat spolupracovníky a dárce. První způsob jsou všechny aktivity, které dělá Markéta, dělá přednášky, dělá dílny pro děti, dělá výtvarné dílny, dělá ochutnávky afrických jídel, má kamaráda Leonarda z Angoly, který nám velice pomáhá. On je členem skupiny Tsango Malamu, tak občas pro nás s Markétou jede a uspořádá koncert, buď s ostatními členy kapely, nebo i sám hraje na bubny, udělá dílnu bubnovací. Markéta dětem ukáže, jak se nosí v Africe barely vody na hlavě, jak to nosí i děti. A jezdí hlavně do škol, jezdí do farních společenství a pokaždé se snaží ten program přizpůsobit těm lidem, ke kterým přijíždí. A ano, vidíme výtvarnou dílnu. Něco podobného dělá, jak dělá v Africe, jak dělá i s dětmi u nás a občas teda i zprostředkovává, že jo, to mluvím trošku za tebe, ale vrátím se k té otázce. Takže Markéta, a chtěla bych říct, že vlastně ty programy, které Markéta dělá, dost často mají ty dva stejné efekty, jako to mělo i na nás, že člověk se setká s tou Afrikou, ale setká se i s Markétou, která něco dělá a dost často to zbudí touhu jako se zapojit ne jednorázově. Jo? Hoří, takže může zapalovat. Mně přijde, že to je ono. A pak je teda druhý způsob. To jsme vymysleli, znovu se vracím teda ke své kamarádce velmi blízké Pavlíně. My jsme dlouholeté členky vlastně už od gymnázia divadelního souboru Scéna Kralupy. A tak právě když jsme se zamýšleli, čím by my jsme mohli přispět, tak nás napadlo, že zkusíme vymyslet divadelní představení, s kterým bychom mohli hrát všude možně na festivalech, tak jak už to vlastně známe i s jinými představeními, co hrajeme. A skutečně jsme vymysleli jsme loutkovou pohádku, nebo jsou to vlastně 3 krátké pohádky, jmenuje se to Malý člověk jménem Ngali, tak s tím skutečně jezdíme už asi 9. rok a hrozně nás to baví. A polovina toho výtěžku vždycky jde teda na náš soubor a polovina posíláme do Konga.
A vedle toho ještě jsme začali jezdit, říkáme tomu Kongo stánek, opravdu máme takový malý cestovní stánek, ve kterém nabízíme hlavně africkou kávu a potom různé výrobky, které právě třeba tady, jak je ten ubrousek, Markéta vždycky, když se vrátí z Afriky, tak přiveze spoustu věcí, které my potom můžeme nabízet různými způsoby a taky na tom Kongo stánku. Jsou to látky, jsou to dřevořezebné výrobky, arašídy, kávu a potom i taky věci, co nám potom další dobrovolníci pro nás vyrobí. Paní naštrikuje krásné ponožky, jedna dobrovolnice pro nás dělá krásné papírové rukodělné sešítky, děti se taky zapojují, takže jezdíme s tímhle stánkem na nám milé místa, milé festivaly, na trhy. Takhle a ještě vlastně třetí věc bych málem zapomněla, děláme velvarské blešáky, bleší trhy. A to jsou takové 3 věci, Krásná, užitečná recyklace. Už mám dlouho řeč. To Afrika taky umí tohle líp než my, pomalu využívat ty ještě zdroje. možná bych dodala naše Kongo trička. Jo, Kongo trička, ano, prodáváme. A já bych řekla divákům, že nejsme ve studiu 3, ale 4. Já bych Ngaliho pozvala, ukažte ho. Ano, mám tady, přivezli jsme spolu Ngaliho, to je teda hlavní hrdina našich 3 pohádek, nebo respektive on hraje v té poslední a protože taková se nám zdá nejkrásnější, tak jsme podle Ngaliho pojmenovali celé to představení. No. Má trošku špinavou košilku, protože se během toho představení pokaždé ušpiní. Ale je to pracovitý muž. Je to zvědavý a díky té své zvědavosti se i něco důležitého dozví. My jsme teď chvíli pobyli v Čechách a já bych nás zase na chviličku vrátila do Konga a protože celá organizace je spjata s nějakým spirituálním základem, tak myslím, že bude hezké vzít to přes kostel v Kongu. Nejde nevšimnout si těch nádherných oděvů, v kterých se v Kongu chodí do kostela a nejde nevšimnout si, že krásný oděv má na sobě taky Markéta ve studiu. Máte k němu nějaký příběh? Jsou to šaty nebo sukně a vršek, který mě věnovala manželka nejlepšího kamaráda, otce Jean Martina. Je to pár, díky kterému vlastně do Konga jezdíme, protože vždycky, když tam potřebujeme jet, tak potřebujeme pozvání někoho, kdo nás tam prostě zaštítí, abychom mohli dostat vízum, a to je vždycky tady ten kamarád s manželkou a nechali mi ušít vlastně 2 takové krásné šaty, kterým tam říkají lpaň francouzsky, a jedny mám tady takovéto
obyčejné a druhé mám opravdu kostelní, vlastně tady z hostí, tak jak jste to viděli tam v kostele. Tak na ty se třeba budeme těšit někdy příště. Třeba. A teď už se pojďme věnovat tomu, co nám tady spolu dekoruje studio, a to je projekt Stavíme farmu v Africe, protože to je něco, čím teď intenzivně žijete. Vznikla tedy jakási idea pro sirotčinec něco dalšího budovat. Jak se na to přišlo, že by bylo dobře stavět farmu? No, my jsme přemýšleli právě, jak pomoct těm dětem dlouhodobě a aby nebyly závislé na našich příspěvcích. Jak to udělat, aby se vlastně nějak osamostatnili. A tak v roce 2016 jsme udělali sbírku a koupili jsme sirotčinci 10 hektarů polí a také nějaká hospodářská zvířata. Oni je využívají, ale protože ta pole jsou dost daleko, asi 30 kilometrů po cestě je to od Sirotčince, tak nemůžou být využívána dostatečně, plně jako maximálně. A vlastně, když jsem byla v Kongu v roce 2019, byli jsme se na těch polích podívat, tak otec Jean Martin říká, Markéto, tady by bylo skvělé mít farmu a vlastně tady by se mohlo hospodařit, opravdu to využívat, ta pole, byl by tady nějaký někdo, kdo by to spravoval, děcka by se mohly jezdit na prázdniny, pomáhat, to by bylo skvělé. A já jsem mu tehdy říkala, no to je jako super nápad, ale se mnou nepočítej, já farmu jako opravdu stavět neumím. Já jsem ráda, když tady pozbírám ty peníze na to, aby děti mohly studovat. A pak to zapadlo. A protože mně to fakt přišlo jako nějaké science fiction. Říkám, to přece není možné, to stojí strašně moc peněz a jak bychom to udělali, já nejsem žádný stavař. A když jsem byla v Kongu potom v roce 2022, vlastně naposledy, tak jsem si tam tak seděla v obýváku, otevřela jsem počítač a do mailu mi přišla nabídka, že studenti z ČVUT v Praze nabízí neziskovkám udělat plány na konstrukci nebo rekonstrukci nějakého domu, nějakého stavení. A říkám, no my přece nic, ale jako stavět nechceme ani opravovat. A pak jako říkám, ale jo, vlastně Jean Martin tehdy chtěl tu farmu a tak, no ale my jsme hrozně malá neziskovka, tak to určitě nás nevyberou. A tak jsem to tam napsala teda. A oni nás opravdu vybrali a vlastně studenti nám udělali architektonickou studii na stavbu farmy a teď jsme vlastně ve fázi, kdy vybíráme, abychom mohli začít stavět. On ten návrh obstál v dost veliké konkurenci. Jestli jsem to dobře zachytila, všechny ty údaje byl v nějaké architektonické soutěži. Jeden z těch studentů, Jirka Petrželka, si to vzal víc tak nějak na starosti než ti ostatní spolužáci a on v tom roce zrovna i absolvoval, takže teď už je to, není to jenom student, už je to opravdový vystudovaný architekt a dotáhl ten projekt udělal k němu takovou vizualizaci, takovou prezentaci, kterou pak mohl zaslat a zaslal jí na mezinárodní soutěž studentských prací Inspirelli se jmenuje ta soutěž, myslím. A opravdu získala to ocenění, které je teda prestižní, nicméně není honorované, bohužel pro nás, ale i tak to má vlastně trošku nějaký zvuk a my doufáme, že nám to pomůže právě v tom najít. Nebráníme se samozřejmě i nějakému třeba jednomu silnějšímu dobrodinci, sponzorovi, kterému by se to zalíbilo i třeba na základě toho projektu, který je velmi promyšlený. Tadyhle, jestli to trošku viditelné, on tam promýšlel i třeba, jakým způsobem se tam bude schraňovat, uchovávat voda, dešťová voda, vymyslel, protože je tam nějaká studna, že by se dokonce mohl tam vybudovat rybník, ve kterém by se chovaly ryby a vymyslel tam prostě spoustu věcí, solární jeden panílek, který by ale vlastně zajišťoval chod malé kuchyňky, že by tam mohla být trošku elektřiny a lednice, která je vlastně
třeba pro uchovávání mléka a dalších jako surovin podstatná a nezbytná, takže by ta farma vlastně mohla sloužit i jako pro živočišnou výrobu. A plánů by bylo spoustu. A teďka teda, co se nám podaří z toho realizovat? No, tak ten nejbližší plán je vůbec tedy začít stavět. Tak je nějaká ideální představa? Tak teďka v létě vlastně plánujeme, že do Konga pojedeme, že bychom tam jeli právě s těmi architekty, kteří se nejvíc zasloužili o tu studii a že bychom udělali takovou jako to nějak zmapovali, aby vlastně viděli ten pozemek, protože oni to projektovali na nějaký plánek 10x10 prostě z papírku, tak aby opravdu viděli to místo a aby jsme taky zjistili přesně ceny materiálu, protože takhle na dálku to zjistit a domluvit s nějakou firmou nebo s nějakými dělníky je docela těžké. Takže taková úvodní cesta by byla teď s tím, že možná už by se něco mohlo začít, třeba kopat a udělat základy, to ještě uvidíme, jak to vyjde. A postupně, jak budeme sbírat peníze, tak bychom asi postupně jako po etapách tu farmu stavěli. Vlastně mi připadá, že budeme stavět tak jako v Kongu. Oni tam taky nepřijdou a nepostaví najednou ten barák, protože na to nemají peníze. Tak mi to připadá skoro dobré, že budeme postupovat jako oni. I když jsme bílí a mají pocit, že jsme velcí boháči, tak pojedeme jako oni. Tak ono je tam taky asi důležité, jaká je zrovna sezóna, že i ti dělníci nebo řemeslníci budou někdy vytíženější, někdy méně. Může kolísat cena a tak. No, tam je taky důležité roční období, protože jsou tam období sucha, období dešťů a když je období dešťů, tak vlastně jsou takové silné slejváky a pak je těžké se třeba do některých míst i dostat, takže navést tam ten stavební materiál by bylo těžké, takže i podle toho se to nějak naplánuje. Nám tady na obrazovce sem tam proběhne číslo účtu, které se týká teda přímo farmy, také webové stránky, ale přesto by bylo dobré to říct i nahlas, teď nemusíte číslo účtu, ale ty kontakty, kam se obracet, když někoho něco zaujalo, když by se chtěl stát tím velkým silným dobrodincem třeba. Tak Magdi? Máme webovou stránku Naše děti v Kongu, jsme na Facebooku, na Instagramu, na YouTube máme svůj kanál, kam jsme umístili, vlastně máme 2 taková krátká už videa, co jsme z bohatého materiálu, které Markéta přivezla ze svých návštěv Afriky, tak to jsme nějak sestříhali do 2 filmů. Na webových stránkách je i kontakt na Markétu a vlastně teďka úplně nově v souvislosti právě s Niolo, s farmou Niolo jsme otevřeli projekt na portálu darujme.cz. Tak ale když se trošku zagooglí Naše děti v Kongu, nebo tak farma asi... Niolo, tak to taky, tak záleží, co si člověk zapamatuje. Už je to tady, náš čas se chýlí do finále, tak teď budu zase trošku osobnější. Kdybyste, já vím, že to bude těžké to zestručnit, ale měli říct, co to teda dává vám, ta realizace se v projektu. Tak já myslím, že spoustu radosti. Jo. Tak jak když člověk má děti, tak je to spousta času, spousta energie, ale máme je rádi a jsme šťastní, že je máme a to mi přijde, že je to úplně stejné pro ty děti v Kongu, akorát jsou daleko a nestaráme se o ně osobně, ale spíš finančně. A pak se učím tomu, že ne všechno funguje stejně všude na světě jako tady. A taky, jak si to člověk představuje dopředu. Ano, taky. A vlastně myslím si, že se učím žít trochu jako Afričané. To znamená, že čekám, co nám Pán Bůh dá další den a s čím přijde. Nechat to být. Magdaleno, 2, 3 slova, víc nezvládneme, ale řekněte. Tak vedle té radosti ještě i takové bych řekla měřítko, že člověk jinak vnímá starosti ve zdejší, co my tady prožíváme a
co se tak kolem nás vžene a všechny negativní zprávy, člověk získává pro ně větší nadhled. Tak vám moc krát děkuju, Markéto, Magdaleno. My taky děkujeme. Ať se daří našim dětem v Kongu. A drazí diváci, pokud jsme vás trošku navnadili, zbudili zvědavost a chcete se podívat za obzor, třeba ještě více, určitě se ptejte kontaktních osob, Markéty a dalších a buďte zvědaví, protože to pomáhá nacházet řešení a třeba i nové kontakty, nové cíle a novou radost. Hezký den.